Mě baví na tom režisérovi, když na něm vidím, že je i, že i jako divák. No já beru ty castingy jako, ne jako nějakou soutěž nebo jako něco, že by se člověk tam měl předvádět, ale jako možnost prostě, aby se ty lidi nějak poznali. Že čím líp se člověk připraví, tak tím líp se mu potom pracuje jako na tom place samotném. My tady teď máme Marka Adamčíka, je to herec v angažmá v divadle na Vinohradech a znát ho můžete z posledních rolí Dubbing Street, pohádka velice čertem, pohádka poslední přítel. Nejlepší přítel. Poslední přítel. A co jsou ještě takový filmy, které ty bys vypíchnul? No, tak taková první velká věc, kterou jsem dělal, tak to byly Lidice, to už je nějakou dobu, to jsem vlastně ještě byl na škole. Potom film Zloděj zelených koní, což byl film, který vlastně těma kinama tak jako prošvištěl, takže ho nikdo neviděl, ale myslím si, že je docela dobrý. A mám rád i tu předlohu. Takže to bych taky řekl. A pak poslední dobou, co šlo, tak to byly Puldové a Nemluvně, což je taková oddychovka, ale myslím, že docela fajn. Co ti bavilo nejvíc? Nejvíc, co mě bavilo? Že fakt ta role byla taková nejštěvnatější. To je se těžko dá říct, jako hodně mě bavilo Dubbing Street samozřejmě. No. To byla taková docela vtipně napsaná věc od začátku do konce. Bavily mě i ty Lidice hodně, protože to byla historická zase záležitost, která... A ty máš načteno. To bych asi o tobě ráda prozradila, že ty když něco hraješ, tak si o tom načteš snad všechno v archivu, kde se to dá sehnat. Protože teď na jednom chystaném projektu jsem zjistila, že máš opravdu poměrně solidní research. No jasně, no tak snažím se, když jako mě to zaprvé baví se nějak do těch věcí ponořovat, za druhé si myslím, že se to hodí prostě, že čím líp se člověk připraví, tak tím líp se mu potom pracuje jako na tom place samotném. A máš nějakého režiséra, se kterým se ti pracovalo jako tak, že by si s ním chtěl vlastně už dělat úplně všechno? Já jsem rád, že Láska můžu pracovat jako s více režisérama teda, ale vlastně spíš nemám režiséra, se kterým bych už dělat nechtěl. Jako. Mm-hmm. Myslím si, že všichni jsou, každý má něco, jako, takže bych co tě, asi... Co tě jako baví? Co jsou ty vlastnosti, které tě baví na režisérovi tak, aby jsi řekl, Ježíš, to je krásná práce? No, mě baví na tom režisérovi, když na něm vidím, že je i... Že i jako divák, že vlastně se na tebe dívá nejenom jako režisér, ale že je tvůj divák tu chvíli vlastně. Že tě nějakým způsobem ti dává ten feedback toho, že ty si říkáš, a když vlastně máš pocit, že třeba ta vaše perspektiva se něčím jako shoduje, takže v něm můžeš mít nějakou důvěryhodnou, jako důvěryhodný feedback od něj. Protože vlastně víš, že ty věci, které se jemu líbí, se ti taky líbí, takže když potom s tebou pracuje, tak mu jako důvěřuješ o to víc. A když prostě dokáže na tom place jako reagovat na ty věci, které tam vznikají a dokáže je prostě nějakým způsobem pojmenovat a posunout dál, tak to je super. No. Já z tebe očividně žádné jméno nevytáhnu, i když se snažím. A máš nějakého vysněného, se kterým jsi ještě netočil a chtěl bys? Přemýšlím, no. Já jsem o tom vlastně nikdy nepřemýšlel. Jako, já jsem totiž chtěl hodně točit s Petrem Zelenkou, to se mi povedlo. To se ti povedlo. A to bylo jako skvělý, jako zvlášť v tom, že ten Petr je ještě, tak vidíš, že mě vytáhneš jméno nakonec. Protože Petr je skvělý v tom, že i ty věci sám píše, že jo, a vlastně ta příprava je vlastně hrozně pečlivá a vychází z tebe, že jsme i pracovali nad tím textem, on jako při těch čtených zkouškách ty věci, které jsme tam nějak improvizovali, tak zase zanášel zpátky do toho scénáře, takže s ním to
tomhle z tom jako byla skvělá práce, že to nebylo jenom, že vlastně dělá na něčem, na nějakým scénáři, ale že prostě ta věc jeho je jeho, jeho srdcovka a člověk mu s tím chce prostě co nejvíc pomoct a baví ho to a on se hrozně ještě dokáže jako smát pak těm svým fórum, který jako napíše a my je jako hraje. Což vlastně je taky hrozně příjemný, že se tam jako potom někde hyhňá zatím. Takže tím máš rád čtené zkoušky? No, mám to rád, jo, no, jo. Určitě. To mi někdy chybí, jako když potom se točí nějaká věc, která je prostě 13-dílný seriál, tak většinou se to nestihne načíst všechno. Jsou jenom, se sejdeš na prvních dvou dílech třeba, dává se nějak jako dohromady nějaká chemie těch jako postav a potom už na to není čas, ale to mi přijde škoda, jako je vlastně mi přijde dobrý, to, když se někde dělá, že se vlastně u každého to dílu ty lidi se čtou, se sejdou, přečtou si to celý a máš takový jakoby celkový dojem z toho. A s Petrem to bylo ještě jako úplně na jiném levelu, protože tam, jak říkám, se ty věci ještě jako přepisovaly a improvizovaly a to mě baví. No. No, čtené zkoušky jsou jedna část přípravy a pak druhá část přípravy bývá, že se herci musí něco naučit. To všechno se kvůli roli musel učit? No, už jsem se učil jezdit nákladňákem, teď se musím naučit jezdit na historických lyžích, to mě čeká, na to se docela těším. Takový ty dřevěný, syrový. Těžký, přesně s takovým jenom koženým páskem okolo jako boty. Už jsme na tom zkoušeli a je to teda super. A co jsem se ještě učil kvůli natáčení? No tak z pistolí se člověk naučí, to taky jako se hodí. Je něco, co bys vlastně chtěl se naučit a už jenom čekáš na tu příležitost, protože někdo říká, já bych se hrozně rád chtěl naučit třeba právě jako profesionálně na koni, ale až to po mně bude chtít role, tak to bude ten pravý impuls. Mm-hmm. Je něco takového, co si furt říká, že bys chtěl naučit? Jako já třeba každým, nebo už docela dost jsem jezdil jako na motorce při natáčení, ale nikdy jsem to nedělal já, protože na motorce neumím. Takže nemáš papíry na motorku? Nemám. Zařídíme. Takže máme autoškolu, která nám učí herce, tak to domluvíme. No, tak to bych se určitě, protože tak nějak asi jsem typ, že mě píšou furt ty motorky. No, takže, tak to je úkol pro mě. A mě to i jako baví. No, takže V pohodě, s tím jsem v pohodě. A je něco, co by ses nikdy, do čeho bys nikdy nešel? Kouzlit ještě bych se chtěl naučit. Chtěl bych hrát nějakého kouzelníka. Jako iluzionista. To by mě bavil. No, mě baví, jako když ti někdo vysvětlí, prostě, jak se ty triky dělají a když něco umíš potom. A to je přesně to, k čemu bych se v životě nedostal, jako to je zase, že bych si doma někde zkoušel. Ale kdybych se k tomu jako dostal, tak to by mě bavilo. Takže iluzionista, hezky. A je něco, co bys nikdy, do čeho bys nikdy nešel, nebo do nějakého projektu bys nešel, nebo něco skákat, nevím, z padáku, jestli blbost, ale... A teď myslíš jako tematicky, nebo jako že nějaký kousek, který bych nechtěl prostě oboj. Dělat? Oboj. My tu nemáme žádné schéma, my se můžeme ptát na cokoliv. No, jako tematicky asi nic takového není, protože tam záleží na tom, jak se to uchopí, nebo asi bych nešel do věci, kde bych měl pocit, že to žádný téma nemá třeba. Jo. Jako, když prostě je to zajímavý něčím, je to o něčem přesně, tak by mi přišlo vlastně... Třeba, nevím, někdo se bojí výšek, že bys třeba nehrál horolezce nebo něco takového. Ne, to nemáš, to nemám s tímhle s tím moc. Žádnou fobii nemáš. Červů, no. Červů se bojím. Fakt? Nebo nemám rád červy, ale i to bych měl. Jo. Takže smažené červy by si nedal. Já se docela rád jako překonávám kvůli těm věcem, kvůli těm rolím, takže... takže nemám pocit, že by bylo něco, co bych jako... Jo, takhle, třeba na divadle, tam bych asi... Což je teda taková docela blbá věc, ale vlastně jsem dlouho jako nešermoval. A pokud
to jenom trochu půjde, tak už nikdy šermovat nebudu. Proč? Protože je to hrozně nebezpečný. Protože stala se ti nehoda? Já jsem ale přišel o oko, Honza Jankovský přišel o oko. Hmm. Takže šerm raději. Já prostě nemám důvěru jako v tu... to, že ty kordy to vydržejí, ale taky člověk furt to vidí, jak jako se lámou a tak. A vlastně jsem si řekl, že to nemám zapotřebí. No, no vida, tak jsme něco vyhrabali. Tak skočíme k dalšímu tématu a to je casting. Chodíš rád na castingy? Vlastně jako mi to nevadí, protože... První! No. Ne, a já ti řeknu proč, protože já pak mám pocit, když proběhne casting a dejme tomu mě jako vyberou, že ten režisér mě viděl už jako zasazenýho do té věci, kterou připravuje a nemá jenom nějakou zkreslenou představu z toho, že viděl někde něco, fotku, někdo mu něco vyprávěl a takže i já mám pak jako větší... se cítím líp, protože mám pocit, že ten člověk si mě vybral z nějakého důvodu a mám jako jeho důvěru. Nemáš trému? No já beru ty castingy jako, ne jako nějakou soutěž nebo jako něco, že by se člověk tam měl předvádět, ale jako možnost prostě, aby se ty lidi nějak poznali. I ty toho režiséra nějak jako můžeš poznat. A takže vlastně trému jako nemám. To je super. No. Takhle by to totiž vlastně mělo být, že by ten herec měl jít na casting, se poznat s režisérem, opět se pozdravit s castingovým režisérem, aby se připomněl a jenom tak zkusit si tu roli a nebrat to jako nějakou soutěž, nějaké poměřování. No jasně, jasně. No, a i sám to člověk jsi šťastlivec vlastně, si vlastně, když to dostane ten papír nebo když dostane nějaký, jako nějaký zadání, tak sám si může poznat, jak se mu s tím pracuje a kolikrát jako je spoustu castingů, který jsem nevyhrál a vlastně mi to vůbec jako netrápilo, protože jsem cítil, že ty věci prostě pro mě nejsou a naopak jako musím říct, že často u těch věcí, kde mám pocit, že to jako by mohlo klapnout, tak to opravdu jako klapne, že člověk si i vycvičí nějaký jako instinkt pro to možná. A zažil jsi někdy nějaký super casting? Že to bylo jako úplně strašně vtipné nebo jako komfortní? Jako zažil jsem, zažil jsem jako velmi jako příjemný castingy. Vlastně bych řekl, že možná většinu. Fakt? No, tak samozřejmě je bezva, když tam je ten režisér u toho, protože... Klidně jmenuj, pojď do toho. Kde jsou dobrý castingy? Podle tebe. No, u Káči Oujezdský, tam jsem vždycky jako byl takovej, jsem se cítil dobře, protože ona to má vlastně jako u sebe doma, ten casting, to si pamatuju, jak jsem jednou tam přišel nějak jako dřív, nebo někdo se spozdil a já jsem tam najednou skončil jako u nich v obýváku a viděl jsem tam malýho prostě šprčka, který koukal na prasátko Pepu. A já jsem tam s ním čekal, až přišel, že má hlad. Tak jsem mu tam normálně vyraboval z lednice, nějakého prybyňáka. A jo, takže tahle atmosféra toho, že vlastně jste jako na dvorku a tohle to mě tam hrozně baví, no. A i prostě jsou takový jako fajn prostě tím přístupem. A zažil u Maji Květný taky jsou dobrý ty castingy, takový jako, že ona zase má hrozně jsou dobrou... U Maji jsou v angličtině většinou, že jo? Jsou v angličtině a ona má hrozně dobrou energii, že prostě fakt ti dává jako ten pocit toho, že od tebe jako stojí a že se jí zajímavá, jako a že prostě a Maja má takový to americký, jako you're great, you're awesome. Má a je to vlastně je super, to, jako, jo, vůbec, to, mi, to, vůbec to, mi to nevadí, no. No, tak to, takže... Tohle to jsou jako vždycky takový příjemný místa, na který jako rád si zajdu. A zažil jsi někdy nějaký nepříjemný požadavek, že třeba musíš zahrát, ne, třeba u reklam to občas bývá, jako tady hele, zahrajte. Jako nejhorší jsou, třeba jednou jsem zažil, že jsem šel na nějaký, a to nebyl casting, ale byl to, jako že si mě nahrávali do nějaký databáze a
dostal jsem jako za úkol, a to je takový jako reklamní vlastně asi způsob, jakým ty lidi si kástovat, že jako máš říkat čísla a přitom měnit jako výrazy a dělat různé emoce. A to je tak jako odstřižený od všeho, že prostě to je... A i ty reklamní castingy takový často bývají, že jo, protože tam přesně jde o to, jako o ten obrázek, aby... Takže to rád nemám, jako, protože to většinou... A ani teda v reklamách jsem moc nehrál, protože mě to zaprvé otravuje, za druhé mi to ani nejde, protože prostě v tom nevidím jako smysl moc. No a reklama, přeskočím na Instač, ty máš Instač? No, mám. A toho tam potom zmíníme. A jak se ti s tím pracuje? Protože herci se moc neumí prezentovat. Jak jste kamarádi s Instačem a se sebe prezentací? No, to je jako něco, co, s čím mám... neřekl bych, že problém, jako, ale nejsem zase nějaký velký v tomhle s tom... Instagramovej jako borec. Jako když mi přijde něco, že chci těm lidem něco sdělit, nebo mně přijde něco vtipného nebo zajímavého, tak to tam dám, ale moc na to jako nemyslím. Vlastně ve chvíli, kdy se dostanu do toho, že bych měl něco dát na Instagram, tak to je spíš jako nepříjemný a vlastně nemám pocit, že bych jako věděl co a ani v těch situacích, protože mám pocit, že tam jako dávat nějaký svoje portréty, tak to tam taky někdy dám, ale že jako nejlepší, co mě nejvíc baví, když já koukám na Instagram, tak jsou jako věci, které vzniknou jako jako humorný. Humorný, ale jako takový momentky. Jako. Jo, jo. A je hrozně těžký vlastně na to myslet a nebo zároveň to dělat tak, aby člověk úplně neničil ty situace tím, že bude nahrávat na Instagram a zároveň aby teda něco takového ale zachytil, že jo? Protože když se ti děje něco, co je super, tak jako to nechceš prostě točit na Instagram. A potom zase, když chceš něco točit na Instagram, tak si nic neděje. Jo, takže já jako když pracuju, nebo když prostě se zúčastním nějaký akce, tak tam je to jako jednodušší, ale když takhle jako takový ty historky ze života, tomu se jako na Instagram nedává. Hele, ještě udělám vratku k rolím. Ty jsi hrál roli čerta, no. Hrál si princes ještě nehrál. To ještě věkově ještě bys mohl, ne? Jo, tak jako mohl asi. No, tátu si hrál, že jo? To Dubbing Street, to je prostě nějaký mladý kluk. Je nějaká role, která, že by si chtěl střihnout třeba strašného komika nebo nějakou roli, která tě ještě nepotkala a chtěl bys? Jo, chtěl bych si zahrát nějakou vysloveně negativní postavu, no. Jakože úplně zlouna. Chtěl bych nějakýho prostě zlouna, no. Jako spíš psycho, anebo pokroucenýho, nějak jako skorumpovanýho? Spíš někoho takovýho jako, spíš jako psycho. Spíš psycho. Ne takovýho toho, jako... Vidíš, ty jsi vlastně herec pozitivních rolí. A herci často říkají, že se líp hrajou ty negativní. No. A to by se pozitivní hrajou dobře. Jak který, jako, protože zase, když jsou ty pozitivní jako něčím, nejhorší je hrát takový ty čistě, jako takový to zákonný dobro. Že prostě... Mirek Dušín. No, Mirek Dušín se hraje asi nejhůř, ale když je to někdo, kdo víceméně je pozitivní postava, ale to neznamená, že jako čert je taky pozitivní vlastně, ale v té pohádce, ale je to prostě takovej ňouma, co krade prostě a jako není to žádnej hrdina v tom slova smyslu, jako že by byl prostě jenom princ. Jako že by měl tyhle ty vlastnosti. Takže to se hraje dobře. Ale je pravda, že mě jako se nějaký ty negativní postavy vyhýbají. Asi extrovert nebo introvert? Já spíš introvert. Jo?
Řeklo by to i okolí? No, řekl bych, že jo. Jo, takže když jsi na place, když no. točíš, kde tě lidi většinou najdou? Pokud teda nejsi před kamerou. Když máš pauzu. Tak většinou asi někde v karavanu. No, jakože sám, nebo jako ve skupině lidí, nebo někdo se chodí schovat k maskérkám. Někdo no, do cateringu. Já taky se někdy jdu schovat k maskérkám. Kdo je takový největší tvůj parťák na place, kde, s kým potom jdeš třeba na pivo? No tak třeba, když jsme točili ty poldy, tak tam jsem měl Máru Němce, který mi dělal bráchu. Vašek Neužil. Ten taky takže s hercema. Jo. Jo, jsou parťáci, herci. A když teďka se bavíme, vlastně to byl seriál, a tvé tři nejoblíbenější seriály? Breaking Bad, určitě. Ten jako, to je jediný seriál, který jsem viděl dvakrát asi. Ten mi přijde skvělej. Pak to je jako, Černobyl se mi líbil, ta miniserie. Ten americký Černobyl. Ten americký Černobyl. Jo, on je ještě nějaký. Jo, oni Rusové udělali svoji verzi, no. To jsem neviděl. A třetí nějaký seriál. Vím, že jsem koukal na Knight Ridera hodně. To jsem měl hodně rád. To si pamatuju z dětství. To by mě i bavilo. Jo. To bylo nadčasem. No. Tak jo, tak Knight Rider beru. Tři nejoblíbenější filmy. Nevím, jako asi tam neřeknu teď tři nejoblíbenější asi, ale tři, který mě napadnou, který jako, ke kterým se rád vracím, který mám rád, tak to je Poslední tango v Paříži. Kvůli, prostě to je mám rád jako Brenda a je to film, ve kterém on je jako hodně vlastně, se na něj dá hodně, že je na něj hodně vidět, víš, jako že prostě on je v tom filmu prostě hodně a zároveň mám z toho pocit, že si tam hodně dělal, co chtěl, jo. Což jako zase... Autorská práce toho herce. Myslím, že jo. Tak v tomhle to mě to jako přijde dobrý. Jinak ten film sám o sobě je takový, to je jako magořina trošku, ale... No, tak oni ty tři filmy vždycky řeknou o tom člověku něco. No, ano. Když mám na paměti teď ten Knight Rider, tak jsem zvědavá, co budou další kusy u filmu. Pak film, který jsem hodně... zkoukával, který jsem viděl hodněkrát, nebo já mám hodně rád, já mám jako oblíbený režiséry, tak jo, což je Paul Thomas Anderson ten, a jeho filmy, který bych úplně nejmenoval asi nějaký jeden, anebo možná Boogie Nights, což byl jeden z jeho prvních, jako, ten točí jako úžasný filmy, a pak filmy Sama Mendeze mám rád, a to byl film, který vlastně není od něj tak známý, a ten se jmenuje Road to Perdition. A je to takovej to jako mafiánský prostě film to jsem s Tomem viděla. Hanksem. No. A to byl film, který si jako který jsem viděl asi 4x v kině, což já zase takhle jako opakovaně na filmy do kina nechodím. A tenhle jste mě nějak prostě dostal. A nevím čím, už to bylo asi nějaká konstelace věcí. A mě vždycky baví, když v těch filmech je nějaký téma jako synovsko-otcovský. To mě vždycky jako nějak zaujme. Takže a tenhle film je hodně o tom, takže to bylo asi taky tím. No. A tři nejoblíbenější knížky? Musím zapátrat, abych ti řekl fakt nějaký nejoblíbenější. No, jako Zločin a trest mám rád. To je jako dobrá věc. A je to takový, dejme tomu, jako zástupce té ruské literatury, jako, protože to je samozřejmě, těch věcí je spoustu, ale pak musím taky říct, jako, protože jsem vyrůstal na knížkách Terryho Pratchetta, to jsou jako ze země Pratchett, plochy, jasně, prostě, jasně. Tak je Terry Pratchett. A třetí, závěrečná knížka? Ježišmarja, Hlava 22. Okay. Tak jo, tak to je všechno. Tak já ti fakt, moc... Já ti moc děkuju za rozhovor a předám ti potom štafetu a ty si vybereš někoho k dalšímu rozhovoru. Dobře. Tak děkujeme.